čus. Tak, smočíme nožky. Smočíme nožky, jo. Takých 35 stupňů, takže se to hodí. Je, to je chládeček. To je parádička, hele. Tak, šup. Je tam rybka. V tom proudu, hele. Pro na tloušťíka. Jeden už mi utočil tady. Už mi tady utočil pod nohama. Jo, a tady. Pěkný. Tak, dobrý. Takže takový divoch malý, hele. Že v tom proudu, hele. Takže pěkně takhle stahuju. Takže pěkně takhle stahuju po oblouku. A oni se zatím jedou, hele. Jo, takže takhle do takového oblouku. Oblouky nějaké.
Ne, tam je taky vláčkař. Třpitkař, vláčkař. A tam jsou bivaky, hele. Tam vzadu na špici jsou bivaky. Hele, tam. Krásná štička, dívej. A taková pěkná štička, dívej. Vlhčené obrousky, těch je tady mraky. A jede do Polska. To zalovilo. Ale tam to zalovilo. Něco tu loví. Bude bolen. Brďo, kopanec. V tom místě, jak to zalovilo. Hele. Sakra. Pěkný kopanec. Pěkně kopl. Pěkně to koplo, hele. Sakra. Dívej, ty vole, užovka jak svině. Ty vole, kde ty ses to vzala? Normálně s proudem užovka. Taková potvora, vidíš ji tam? Ty vole. Kurník, potvora. No, tam jak to dopadlo, tak po proudu metr, užovka jak svině velká. Řasy. No, že by člověk viděl utíkat nějaké ryby tady, nevidím nic. Vlastně těch ryb je málo. No. A nejsou ty počty. Hele. No prostě nevidíš nic. Ani čudlu. No prostě nevidíš.
Tak dáme. Takže retro rapaláče. Malého pstrouška, nebo co to je? Pstroužek, střeblička. Pstrouško, střeblička. Dívám se, jak funguje. Ale dívej, jak funguje, jo? Víš, jo? Dívej na ně. Žaba. Žaba tam skočila, hele. No, nechám ho splavat proudem pod ty křaky tam. Se na to, ale že by tu stály nějaké ryby. No, tady by mohly stát nějaké ryby, jo, prostě. To není nic. Vůbec tu nic není, prostě. Pěkně ty rybky by tu měly klídeček, jo, okouni by tu mohly být. Prostě tady není nic. Ale se na to. To tady pěkně tahám, jo? Jde se na to.
to nic není. Tady to jsou malé rybky, jo. Potěr. No, to by mělo být hejno, stádo. Stádo ryb. Není nic. Jediné, co tu je, to jsou trávy. No, ten doma je prostě bez ryby tady. Prostě nevidíš nic. Opla. Oh, jo. Je obrovský. Vlhčené obrousky mám rád. Tak. Takže dám zase rotačku. Protože je tady plitko a obledek mi jde moc dolů. Je univerzál. Takže... Že tady nic není. Se nejde vidět ryby, nic pořádně. No, nevidím žádné tlouště, stát, nikde nic. Prostě je bída. Řasy. Málo vody. Zanesené.
leptáci. Zeserou všecko. Jak to padají ty bomby. Nálety, sraci. Hopla. No vem si to, jede zatím, ďobe to. Ďobe. To je šulda. Jo, viděl jsem, jak skočil. To byl šulda. Byl letající ten. Byl letající lumír, nebo čestmír, nebo co to je. Letající lumír. Jak potom skočil. Ale jede. Oblá. Tam jsou. Jsou tam. Letající lumír, hele. A je tam, a je tam. Tak dlouho zatím šel. Nedívej na něho, zase jedna sorta. No dobrý. A chytli si bokem, co? Bokem. Opica. No, takže takový bok. Pičák, hele, pičák, hele. Nejde. No. Tady jsou. Už zase jde. Už zase útočí. Jo, a je, až tady přijel. Dívej. Zase až tady. Jo. Dívej, jak to papl. Hajzlík. Jo, vidíš, jo? Nejmičů. A dej se v tom proudu čiperne ty rybky, hele. Jste tady, musí se najít. Jo, ty místa, kde oni jsou. A jak dlouho zatím vždycky jede? Šuldové. No, ještě to říční dno tady se mění každým rokem. Jo, to se posouvá, mění, jo, té doby, co to vybagrovali tady. Tak prostě se to mění, posouvá, jo. Po každé jiné. Takové čudle. Čurdulíní takový. To peče, to slunko, to peče. To je hnus, plně pálí. Vedrák svině. Co s tou řekou udělali tady? Co s tím udělali?
to je hnus. Taková krásná řeka to byla. Co to je? Není normální toto. Tak to zdupat. Taková krásná řeka to byla a tak to zdupali. Dívej se na ty. Tak je tu plitko. Bože. Ty to vidíš. Dívej se na to. Je málo vody. Žádná díra, co tu byly, takové díry, jo, a prostě tu není nic. Ještě jak to kompletně zarovnal, no. Když jsou překážky, tak to zarovná, jasno. Ty vole. Kde ti tlouští jsou? Ani rybky. Jo, jsem tam něco, ale... Jo, toto jsou tlouštivé místa všecko. Ptáci. Tady jsou jenom ptáci, hele. Jo, vůbec žádný tloušť. Já nevidím tlouště. Přitom to jsou tlouštivé místa. Mělčiny, hele. Ty vole, tam je ideální tlouštivé místa, tam nic není. Ty vole. Ale vidím rybu. Je to rychlejší a hlubší. A je mezi těma tráva maso. A je tam rybka. Pěkně potom vyjel. Třicátníček. Takže hele, zase takový třicítka. A už si to šmejdí pěkně. Rychle zatím jel. A skočil jak pstruh, hele. A je tam další. V tom samém místě, hele. Stejný kolega. Stejná sorta. No, takže zase takový divoch. Hele. Hop. A jede. Se člověk nachodí teda, než je najde. Já je tam. Aj, já to poplaším. Aj. Tady je víc vody. Takže tady oni si lebedí. On nevadí. Teď mohli by být i nějací okouní, ale... Pod těma křákama.
No to ne, že? No prostě jsou nějaké místečka, kde oni jsou, pak jsou místa, kde nejsou. No. Teď vyjel zatím pěkný. Pěkný. Vzal jsem mu to od huby, hele. No. Vem si to zase, to cucal. Cucal tohle. No tady ty tlouštici jsou, jo. Nevidíš, že prostě zatím chodí, ale je to menší všecko. Do 25, no, do 30 cm. Je peklo. Ještě, že člověk v té vodě, jinak by člověk zdechl. To je šílené, šílené vedro, no. Je tam přímo, přímo jim tam do chřtánu. Až vede se zpátky. Tak jo, přátelé, to bylo všechno. Dneska končím. Takže taková dvouhodinovka tady na řece, plitké řece, dodrbané. Pár tlouštíků se povedlo. No a je to brda. No trošku jsem namočil kameru. Takže namočil jsem kameru, protože už vařila. Prostě nic není. Nejsou rybky, tady málo vody. Možná na podzim to tu bude lépe brát. Je to bída. Je to bída. Takže se projdu vodou. Žádné prsačky. V těch prsačkách se člověk tam akorát chcípneš. Co ti uvaří koule? No prostě ryby nejdou vidět. Kde by utíkali tloušti, parmy, ostrovetky. Ani hovno. Dívej se. Vůbec nic. Nic není. To je pár ryb, které jsou schované. Jinak to nic není, prosím. No, schválně, to se půjdu podívat na čaku. Když si něco vyplaší. No, nějaké ryby. No, prostě to nic není. Jestli to jsou jeden, dva tlouštíci, třicítky, 25. To je moc. Je. No, nic. Tady drobot? No, jinak nic. No, nevidíš. Droboť. Dej se. 10 čísel je max. Nic. Dej se, nic neuvidíš utíkat. Před tebou. Řeka jako prase, ale... Není nic. Ani rybka malá, jo. Hovno. Hovno. Hele, musíš to najít, jo, ty rybky. No, jinak prostě neuvidíš ani rybu. Masakr. Kormorány zase ven. Neuvidíš nic. Tady, droboč. Potěr. Je, potěr. No, ale nic. Nic jiného. Co to je? To je nic. Není nic. Mě se zakalilo, něco uteklo. No. Akorát voda teplá tady a chcanky. Nic. Prostě. Pár prcků a... Vidíš výku? Nic. Ah, to je teplá chcánky, tyhle. Hele, nic, jo, hele. Je tu hovno. No, tady nějaká díra. Tady trošku více vody, tady to vymlete, protože tu je překážka. Jo. Víš to? Jo, je díra. Trošku víc vody. Rybky. No, tady takový úplav. Tady v tom místě. Tady je víc vody. Jo. Hlavně, že to jsou bobři, jo.
a jiné píčoviny. No, tady droboť. A nic. Jo. Takže jo, přátelé, mějte se fajn, ať vám berou. Pozdrav od řeky. Řeka Odra. Odra byla dobrá, jo? Hele, kdysi Odra byla dobrá, ale teď stojí za hovno. Teď to stojí za hovno. Tady to bylo super, kdysi tady to kdysi bylo super, tak to dojebali. Takže jo, přátelé, mějte se fajn, ať vám berou a u dalšího videa zase čus. Tschüss an.